Čau ty. Lidi tě chtějí, Carlosy. Bombardujou mě zprávama, až přijdeš ukázat svý káry. OK. Za 20 jsem tam. Čau, sleduješ další díl Lukáš Káru. Dneska jsme dorazili do Anglie a ku podivu neprší. Musím to zaťukat, ale snad to tak vydrží. Každopádně dneska na vás čekají tady ty dvě bestie. Nevím, který se bojím víc, jestli tý vpravo, tý vlevo, anebo pana majitele. A mám tady i majitele Carlose Terminátora Vémolu. Já tě zdravím. Čau. Díky, že jsme mohli dorazit. Tvůj vozový park je naprosto neskutečný. V Praze máš ještě Mustanga, Hamra a tady teda Bentley X6. Asi tě baví káry, ne? Co mě baví, tak já si plním takový klukovský sny, rozumíš? Mm-hmm. Takže určitě. A co byl teda klukovský sen? Taková ta kára, kterou jsi měl třeba na nějakém plagátu nebo tak? To ještě je před tebou. Že jo? Já jsem si to myslel. A je to tahle nebo tahle? Tak tady to ještě neexistovalo pořádně. Ze začátku byla tohle, no ještě máš možná pravdu, neexistovalo. Vždycky jsem chtěl nějaký, vždycky to bylo černý auto, velký černý, rychlý auto. Takže black on black. Black on black, přesně tak, no. Hele, a proč jsi si teda pořídil zrovna X6 třeba, když bych začal s ní? Za prvé, protože jsem měl děti, psy, potřeboval jsem větší auto, chtěl jsem něco sportovního, rychlého, pěkného. A tenkrát, když vyšli, já jsem ji kupoval zrovna tenkrát, když se začali vyrábět, rozumíš? Takže to byla hrozně velká bomba, ale oni tenkrát, když vyšli, nevím proč, prostě někdy se podíváš na auto a zamiluješ se do něj. A já jsem na něj tenkrát neměl peníze, já jsem zápasil a samozřejmě na novou X6 jsem neměl, ale už tenkrát, tady jsou hrozně drahý privátní značky v Anglii, tady koupit značku, to je nesmysl, to není jak v Čechách, jo. Tady, kolik za to chtějí? Záleží co, jde to do milionů prostě, koupíš si značku a pak můžeš prodat za kolik chceš, já jsem dělal Carlos, to stojí třeba 1,5 milionu, jo, takže to se mně určitě nepovedlo. A tam nejsou pravidla nějaký, že tam musí být číslo nebo něco, jako čeká? Ne. Máš cokoliv. Můžeš mít třeba jenom X, rozumíš, ta stojí nesmysl. Můžeš mít cokoliv, ale nesmí to mít nikdo jiný. A v tomto tady je tak strašně drahý, že ty si ji koupíš, pak ji můžeš přeprodávat. Mm-hmm. Třeba nejdražší jsou třeba Arsenal, Chelsea nebo nějaký takový. No a v té době, kdy jsem na X6 ještě neměl, tak jsem se díval a viděl jsem, samozřejmě jsem byl v UFC v té době a viděl jsem značka X6 UFC, kde stála nějakých 300 liber, nějakých, jo, asi 8000 korun, říkám, to není možný. X6 ještě nemám, ale jedno ji budu mít, tak jsem si koupil tu značku, když byla jako levná. A tu značku jsem si dával na starý auto tenkrát, jsem měl starou trojku Bavoráka, M3, potom jsem měl Audinu. A potom, až jsem trefil ten bonus v UFC, až jsem nokautoval Seda Petruzeliho, tak z těch peněz jsem si koupil X6 a tu značku jsem si vzal. Takhle jsem si ji na to auto posadil, takže... Super, moje další otázka byla, jestli jsi váhal mezi X5 nebo X6, ne, tak vůbec, teď už je to úplně vůbec, jasný. Vůbec jsem neváhal. Ono to vypadá jako M-ko, protože na to mám Luma bodykit, nechal jsem si ji celou předělávat od základu 24 kola, ale je to jediný moje auto, který nehučí, já jsem chtěl něco, co nehučí, to 3 liter diesel, je to takový, protože já jezdím do Londýna trénovat London Street Fighters, to je 50 mil, tam 50 mil zpátky, jezdím dvakrát do New York 200 mil denně, takže lítat 6 litrů, který hučí, od rána do večera mám Hamra, mám Mustanga, mám tohle, to jste asi slyšeli, jak to hučí. Počkej, ale ty jsi říkal, že nechtěl si auto, který hučí, ale vzadu máš nějaký laufy. Já myslím, že to není úplně... Vzadu jsou laufy, ale nehučí, to je to diesel, ty nikdy hučet nebudou, je to takový... Takhle, oproti mým ostatním autům je to klidný, tichý auto. Děrek, ale držák, ne? Ty jsi říkal, že jsi na tom skoro nic nedělal, ne? Nebo jako, že prostě ten podvozek jako... Ne, držák, na to, že to má nalítáno hodně přes 300 000 km, ty vole. Já s tím jezdím furt, s tím jezdím třeba 9 let. Paní mě vždycky říká, když už ten starý skřáb vymění za nový auto. Říkám, to dřív vyměním tebe, lásko. Já prostě nevyměním, ty vole. Já jsem věrný jak pes, co se týče aut. Tak zvenku je pořád krásné. Jo, je krásné. Hammer taky, to je stará plechovka, oči přestali vyrábět v roce 2008, že jo, to všechno vrže, klepe. To úplně nesnáší, já říkám, ale to je pro mě to je nostalgie, to je, ty vole,
Terminátor byl první člověk, který měl Hamra jako v osobním vlastnictví, takže prostě já jsem taky Terminátor, já toho Hamra musím mít, já ho nikdy neprodám. Ty už jsi zmínil ty kola, 24, jsou to největší kola, které jsme měli v pořadu. Tak to se můžete přijet na mýho Hamra, to mám 28, to jsou pořádný bad bojové. To je strašný, to je popas, ne? Jo, to jsou bad bojové. A řekni mi, jak se to chová to auto s takovýmhlema kolama? Ty máš je fakt jako úzký pneumatiky. Jo, není to nic příjemného. Jsou s tím furt problémy, furt to praská, pokaždé to trefíš. Je to úděl, ale no, seš mi pěkný kola, tak to auto trpí, no. Wow, yeah, swear to God I'm with it. I don't see nobody in my lane, it's quite go get it. Like me, wow. Please don't be wasting my time with that business. Who you kidding, man, yeah. Tohle je Bentley, je to v úpravě Onyx, má to upravený motor, 651 koní. A já jsem chtěl tady něco, samozřejmě se mi líbí i jiný auta, jako jsou Lambáta, takovýhle věci, ale je to jenom pro dva. Chtěl jsem něco, kam dám i děti dozadu, když bude potřeba, a chtěl jsem něco vyloženě anglického. Nechtěl jsem Aston Martin, abych nevypadal jako James Bond, ale Bentley si myslím, že je taková anglická klasika. A když mě se líbí Ameriky, ale když žiju v Anglii, tak jsem si říkal, že musím mít něco typicky anglického. No. A motor, ročník? Je to 2009. Já všechny auta mám trochu starší, já nejsem úplně zastánce kupování nových aut. Koupíš nový auto, ztratíš třetinu, že jsi to napsal na sebe. Samozřejmě hejteři jsou, když jsem to koupil, že si kupuju starý Bentley, ale mě to maximálně stačí. Já si starý myslím, Bentley, když to vypadá úplně... Ale když jsem to koupil, tak byl plný Facebook toho starý Bentley, který mi zkazí tu radost, ale mě to tu radost neskazí, mě to úplně jedno, jaký to je rok. Až se v tom projedem, tak uvidíš, jakou to má sílu, je to prostě pecka, no. Hele, ty čteš ty chytrácký komentáře, co lidi píšou prostě? Já čtu. A jako nastíráš se nad nima ještě? Ne, mě to motivuje nasrat ještě víc, je nasrat víc. Já každý den přemýšlím, on vlastně v Čechách se ten úspěch asi neodpouští. A prostě čím víc toho hejtujou, tím víc já se snažím nasrat, ignorovat to a jít věřit, dokázat ještě víc, než oni si myslejí. No. Jsem vždycky chtěl Shelbyho, jenomže po Praze jezdit manuálem. Já ty manuály nemůžu vystát, prostě já jsem jiný řidič, já řídím furt, řídím hodně a v těch zácpách v Londýně a v Praze kvadlat se s manuálem, to by mě zabilo. Ty jsi to koupil s tím kitem? Nebo ten se tam... Tohle jsem dělal já, ten kit mě teda, nevím, tu turtu abych koupil, já jsem původně chtěl kupovat Cabrio, v Čechách mám taky Mustanga v Cabrio, no, on je hezký, přes leto si sundat střechu, ale pak jsem tam přišel a vedle toho Cabria, obyčejného Cabria, měli zaparkovaný tohle a za stejnou cenu a říkám, to za tu střecha dole by byla krásná, ale ten kit to je beast, to je Batmobil, to ke mně sedí jak prdel na hrnec, takže jsem za tohle, no. A nemáš problém s tím, že je to vlastně jako docela nízko, jo? Ty i tamhle máš takový obrubníček a ono to jako vychází. Jsem to měl asi 6x uražený. Jo? Jsem to měl asi 6x uražený a pokaždé, když přijedu k tomu, kdo mě to lakuje, tak říká, proč to nesundáš, jsi tady furt, říkám, ne, prostě mě to za to stojí, to jsou takový malý věci, malý detaily a ze začátku mě buzeroval, víš, kdo mě nejvíc buzeroval? Přítelkyně. Ona prostě, že to furt škrtá, říká, sundej to, jsi jak malej kluk. Jednou jsme šli ven, oblíkla se, vzala si kabelku, říkám, sundej tu kabelku, nech jí doma. Ona, nenechám, říkám, nech tu kabelku doma. Ona, já bez ní prostě nepůjdu, říkám, nech tu kabelku doma. A teď se vžijí do té mojí situace, kdybych to sundal a jel bez toho, cítím se úplně stejně. Takže od té doby mě nebuzeruje. Používáš tempomat a takovýhle věci? Jasný, bez tempomatu bych nedokázal žít. A má to i adaptivní nebo ne? Já, tohle to je jediný moje auto, jo, je pecka, jo. Na to, že to je starý dědek, tak ten adaptivní tempomat, ten pracuje výborně, prostě ho tam nastavím a o zbytek se nestarám. Hele, jaká je spotřeba Bentleyho? Ale já to nepočítám, nechci to vědět, nechci to počítat. Já, když chci podat výkon, tak mám taky hodně velkou spotřebu, hodně toho sežeru. Já tak vidím, když chcete výkon z auta, tak to sežere hodně. Když chci šetřit, skočím do 3 litru dieslu a jedu dieslem. Říkáš jim nějak? Jsou všichni beastové. Všichni jsou beastové. Pejsek je beast, auta jsou beast. To je můj Batmobil. Tohle a Mustang jsou Batmobil. Batmobilové, no. Vy jste říkal, že nejezdíš jako nějak extra rychle, že by to tady bylo asi taky pěkně drahý, že jo? Takže nějaká maximálka nebo něco takového neskoušel si? To neskouším nikdy a nikde, maximálka. Bůh ví, co to jede. Já jsem v životě dělal takových věcí, že poslední smrt, kterou si představuju, je v autě, nebo rozumíš? Říkal hlavně ne z nuly na pade, ale
Lidi to chtějí vidět prostě. Oni by mi to neodpustili, kdyby jsme to neudělali tady Six Českou. Tohle ani pane nejde, tohle je moje pracovní auto, ty vole. To je starý dědek, kurák. Tak 3, 2, 1, jedem. Teď? No, k tomu to bude chvíli trvat. 3,83, ale tak těžký auto, ještě trošku studenej, veď. Říkám, že to je dědek, ty vole. Teď. 2,38. A je to takový. To by mělo být znovu na 100, ne? Za 2,38, kurva. Dáme ještě jednou? Já nemůžu řídit, vole. Nejsi závodník, jo? Ne, nepotřebuješ mít nejlepší čas. Nejsem. OK, čen 2,38. Strašně často lítáš, ne asi? Jo. Kolik máš těch letů třeba do měsíce, nebo? Minimálně každý týden jsem v Čechách, takže jako 4 cesty, že jo, to je 8 letů, 10x měsíčně lítám, no. A padlo mě právě, jestli bys třeba nechtěl pořídit letadlo? Chtěl. Ještě bylo by tě to? Ještě na ně nemám, musím vydělávat, musím někoho zmlátit, aby mohl lítat vlastním letadlem. A chtěl bys teda lítat, jako jo? Bylo by to zábavný, nebo? Já lítat ne. Ale chtěl bych, abych nemusel, jako samozřejmě bych, protože tak lítám tak často, abych nemusel stát ty fronty na letiště, že bych si šel do svého vlastního letadla, to víš, že bys to každému jako líbilo, bylo by to příjemnější, no. No ale jako, že bys to řídil, to třeba by to tě nalákalo. To asi ne, já bych si rozbil hubu. Já jsem jeden z mála fighterů, který se tím v Čechách živí, možná na Slovensku ještě Attila, nebo Jirka Denisa Procházka moc nás není a myslím si, že to je špatně, myslím si, že to je škoda, protože všichni fighteři dřou, všichni dřeme a podívej se, kolik se živí fotbalistů a hokejistů v Čechách a na Slovensku, plno. My nedřeme o nic míň, rozumíš, my dřeme úplně stejně, takže si myslím, že ty fighteři by si to ocenění zasloužili taky, ale to my musíme vybudovat ty finance, do něj musíme přinést, tak jako do MMA přinesl finance McGregor, ať si každý říká, co chce, tím érou McGregora začaly v MMA být nesmyslný peníze a mojí érou v Čechách začaly být v MMA nesmyslný peníze, takže hejteři to můžou hejtovat, někteří lidi můžou závidět, ale já si myslím, že to MMA nebudu jenom pro sebe, že lidi, co mě znají, vědí, že já ho budu pro všechny, já budu lepší budoucnost v MMA v Čechách. Nejsem tam sám, je hodně lidí, co ho buduje velice dobře, je hodně organizací, že jo, tak on to dělá dobře, XFM to dělá dobře, amatérskou ligu v Čechách, máme toho hodně, všichni se snaží. Mě by zajímalo, jak je to namlátit tak usměvavému týpkovi, který mu si namlátil teďka, Rimbon, myslím, že jo, on se furt lemil, i mezi prvním a druhým kolem prostě. On se možná furt lemil, to nemění nic na tom, že chtěl sebrat všechno, co já tady dlouhý roky buduju, chtěl sebrat to, že jsem šampion. Chtěl mi sebrat finance, vždycky někomu namlátím, že dostanu víc. Já to dělám pro rodinu, chtěl mi sebrat můj sen, to, že se dostanu do UFC. A už jenom proto, že to mi k smíchu nepřijde, takže úplně bez milosti rád mu namlátím. On je takovýhle normálně? Ale on je v pohodě a hlavně už je vyzápasený, je zrelaxovaný, má to v hlavě dobře nastavený a takovýhle zápasníci nejčastěji vyhrávají. Proto on je tam, kde je, protože když si to v hlavě nastavíš, když nemáš nervozitu, nervozita z tebe utahá tolik, co si lidi nedokážou ani představit, jak tě nervozita zničí, to je prostě, to tě vyčerpá, to je strašný tlak. Myslím, že je to věc, která čeká i na rytmuse vlastně 27. Ta nervozita, že bude ta jeho velká překážka? Aha, on má tu výhodu, že on tam jde jako underdog, on nemá nikomu co dokazovat. Já si myslím, že naopak ta nervozita bude na straně Marpa, protože on kdyby s ním prohrál, tak to by bylo asi jako, to by bylo hodně špatný. No. Je někdo takhle z fighterů, komu prostě bys fakt rád namlátil? Jako ne, že bys se s ním jako kvůli, já nevím, prostě mistrovskému titulu nebo tak, ale komu bys si fakt chtěl rozbít trošku prostě, kdo tě tam štve? Já už jsem mu i rozbil, mě strál nejvíc Kincel a sere mě dodnes, má hloupý řeči dodnes. Ideálně, když ty odvěti ani nedojde, rozumíš, já už jsem mu jednou namlátil, ideálně, když podepíšu UFC a já si jdu dál a jeho jsem nechal za sebou, takže kdyby se nechoval jako Vado, tak to UFC by ho podepsal rozhodně taky. Kdyby se mnou neměl zrovna teďka prohru, tak by mohl reprezentovat Čechy v 77. a být přesně tam, kde chce být. Chtěl si na mě otvírat hubu, tak tady to mám. A jako kdyby si třeba už nebojoval, ale chodil by si do posilky a tak budeš mít kolem těch 110 kg třeba?
No, bylo taková 105, optimálka. 110, no. A mě ta kulturistika chybí, a tak já si vždycky říkám, že až ukončím prostě tu kariéru toho zápasníka, jak se k té kulturistice vrátím a jak teďka. A oni lidi normálně mě nechápu, ale já když vím, jakou jsem měl postavu, jsem měl kulturistiku, když se na sebe podívám do zrcadla, tak jsem každý den nasraný, rozumíš? A to člověku nevysvětlíš, můžete mi říkat, že vypadám dobře, jak chcete, ale já jsem schodil třeba 15 kilo, to je, protože jsem dělal kulturistiku, tak když ženská přibere 15 kilo. Můžeš jí tvrdit, že je krásná, že je hubená, nebude ti to věřit, mám to úplně to samý. Takže mám takovou představu, že až mě bude třeba 50, takže budu nadřenej, takovej ten šedivej, pousatej, děda 50 letý a lidi budou říkat, ty vole, svoje roky vypadáš dobře, že nebudu úplně ten zničený, zhuntovaný fighter, nebo aspoň doufám. Nebo no naopak, takový ten DJ starší, ne? A nebo naopak mi mrdne z těch všech diet, budu se jenom přežírat a budu strašně hnusný a tlustý, rozumíš? Tak to jsem tak říkal přítelkyně, že na to se musí jako připravit, že ta možnost tady je taky. Tvý historky o hubnutí jsou samozřejmě hodně známý. Kolik dokážeš schodit kilo? Kolik chceš. Kolik je potřeba? Sky is the limit, přesně tak, kolik je potřeba. Já schazuju až 22 kg do váhy prostě, když je potřeba, tak to prostě schodím. Je to všechno jenom o vůli, o disciplíně, o ovládání. Nejvíc jsem schazoval 9 kg za noc. 9 kg za noc? Za noc. A to děláš těma tvýma vanama, jo, horkejma? Vanama, já to většinou běhám na pásy do mrtvá, až už teda nemůžu, až jsem úplně mrtvý, tak si lehnu do té horké vany, jo. To mě zajímá jiná věc, jo. Já jsem totiž viděl rozhovor, kde si říkal, že třeba 6 hodin ležíš ve vaně, připouštíš si teplou a koukáš u toho na filmy. Jo, jo. Přesně, kolik jsi viděl filmu? A jak je vůbec vybíráš? Hele, já si pouštím kulturáky, klasiky, který se mi vždycky budou líbit. Jo. Jedeš furt jako, můžeš se koukat na filmy dokola, jo? Můžu se koukat na filmy, a oni furt vycházejí nějaký nový. Já mám tady z těch anglických herců, mám nejradši Toma Hardyho. Na filmy s Tomem Hardym se můžu dívat vždycky. Kolikrát jsi viděl Warriora? Toho jsem třeba viděl jednou, to je takový jeden z méně povedených filmů Toma Hardyho, bych řekl, ale třeba ty vole Legendy zločinu, ty vole, já mám rád pravý příběhy, to je prostě pecka, na to se člověk může koukat furt. Ty znáš, jak lidi řídí v České republice, jak řídí v Británii, jaký je v tom největší rozdíl třeba? Největší rozdíl je v tom, že čeští řidiči opravdu, sorry, oproti těm anglickým jsou hovada. Nepustěj vás, když přijíždíte z boční silnice nebo něco. Jo, tady v Anglii, tady kdybych přijížděl, tak mě někdo zastaví a pustí mě, i když nemusí. Tady je to normální a je to asi o tom, jaký ty lidi jsou. Já bych radil, pokud se někdo snaží dostat na silnici, tak ho pusté. Těch 10 vteřin už vás nezabije, netrupte na něj, je to čurák a tohle. To nerustrujte se za tím volantem, protože tím se stejně nic nevyřeší. Jo. To mě asi vadí nejvíc. Já jsem takový klidný řidič. Samozřejmě, že každý se na někoho nadá, ale ve finále se tím v něčem nepomůžete. Takže trošku ohledu plnosti na silnicích, si myslím, to by byla rada ode mě.